V rámci minimalizace nožíků svých a v rámci toho, že bych rád podporoval české a slovenské nožíře, jsem se dopracoval tady k tomu nožíku od Jirky Hrály Želvy. Je to nožík, který nosím na krku, je i tak konstruován podle pouzdra. A je to zase nožík skandinávského typu s konstrukcí na trn. Ten končí někde, mě neznámo kde vevnitř, ale je mi to celkem jedno, protože Jirkovi věřím, dělá pěkný pudly. Sleduju jeho tvorbu několik let, ale jeho nože vždycky se mi zdály trošku pro mě, pro moji potřebu moc velký. I když netvrdím, že se mi nelíbí velký nože a mám pro ně slabost, ale z praktického hlediska je neužiju a nemám tolik prostředků, abych vlastně sbírku velkých nožů, středních nožů, malých nožů. Snažím se sbírat nože, který opravdu upotřebím. Tuhle potom noži jsem sáhnul velice rychle, protože splňoval moji představu nože na krk a přitom nože praktického, protože, jak sami vidíte, do ruky padne ta rukojeť prostě perfektně, takže žádný tříprstý držení nebo tak, celá dlaň se tam vejde. Nožík je vykovaný, jak Jirka mi napsal, z futra ložiska z uranových dolů Příbram. Je to délka 6,5 cm, tloušťka zhruba tak 2,5 mm, sužující se ke špici. Tady je záštita z alpaky, ručka z jilmu, 9 cm zhruba dlouhá. Ten jelm možná se bude někomu zdát obyčejné dřevo, a když se na to zadíváte líp, nevím, jestli to je na tom záběru vidět, tak ta kresba je opravdu, tady jsou ty diagonální léta a tady je potom taková vlnka, jako vypadá to, že to tam nepatří, ale je to, není to ani odřený, ani zbroušení, je to prostě kresba toho dřeva. Ručku jsem si napostil jako všechny lněným olejem a posléze včelím voskem nataveným fénem na vlasy. Byla zpracovaná jako dopředu stejně tak, ale já si to prostě pro jistotu dělám u všech nožů. Ten nožík prostě je takový příruční, lehonký, prakticky využitelný. Když to řeknu hodně obecně, tak na většinu povolání v přírodě tady u nás ani větší už nepotřebuju. Potraviny, nějaký dřevo, i na ten podpal by se s tím dalo nařezat. A nebo je to dobrý do komba s něčím větším, třeba s nějakou sekírkou nebo s nějakým párangem nebo něčím podobným. Pouzdro je hovězí kůže, je udělaný na krk. A přece měl trošku strach z toho, že tady ten otvor na šikmo nebude fungovat, ale včera jsem byl celý den s tím nožem na krku jsem nosil a nedělalo mi to žádnou potíž. Je to hovězí kůže, poctivě šitý. Akorát jsem si k tomu objednal pletený řemínek kožený o průměru asi 6 mm, aby to hladilo, protože tuto je tkanička robot. Takže to sice možná je to příjemný, ale není to ono. Takže ještě jednou, tady ten nožík docela na knajfu, o něj byl zájem, nebo prostě dle mého hlediska, jak sleduju Jirku, není to jeho standardní výtvor, on dělá větší nože, takové prostě masivnější a tuhle se to mi celkem, ne že by mi to ani překvapilo, ale jak říkám, neváhal jsem ani chvilku a prostě zmocnil jsem se, když to takhle řeknu, protože se mi zdá takovýhle nožík praktický a jak jsem říkal už při novém videu, snažím se podporovat tvorbu našich nožířů, to znamená českých i slovenských, a některé komerční nože prodávám, protože si myslím, že tyhle ty ruční výrobky prostě mají svoji hodnotu a hlavně mají své kouzlo. Tady je vidět logo Želvovo. Takže to je nožík, nevím, jak ho nazvat, mělo to víc názvu,
Pro mě je to prostě finka na krk nebo prostě nožík na krk pro praktické každodenní použití při pobytu v přírodě.